příklady na opakování, cvičení čtyři, přečteme si zadání, vyřešte zadaný úkol. Přečteme si zadaný úkol. Plavecký bazén má tvar čtverce. Kolik metrů měří obvod bazénu, když víme, že jedna jeho strana měří 25 metrů. Takže ze zadání vím, že plavecký bazén má tvar čtverce a tady vidím takový jeho náčrtek, tak já si to na ten čtverec změním tím, že ho začnu popisovat jako čtverec. Popsal jsem vrcholy, nyní popíši strany A, B, C, D a i hned vím, že strana B, to je ta jedna strana, měří 25 metrů. No a co ty ostatní? Vidím, že je to čtverec a je to tady také napsané. A vím, že ve čtverci platí to, že všechny strany jsou stejně dlouhé. Takže nyní už také vím, že strana A měří 25 metrů, strana C také a i strana D měří 25 metrů. A já mám vypočítat obvod. Obvod čtverce se počítá jak? No, jako u každého mnoho mnohoúhelníku. Sečteme všechny jeho strany. Takže O jako obvod rovná se. A teďka, no jej, je, je. 25 metrů plus, 25 metrů plus, 25 metrů. Nebaví vás to? Na no, mě taky ne. Pořád vypisovat 25 metrů. Já si myslím, že když tohleto zjednodušíme na 4 krát, jednou krát, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, 25 metrů, tak to bude lepší. No, kolik to je? O rovná se. 25 plus 25 je 50, plus 25, 75, 100 metrů. Čili nyní víte, že 4 x 25 metrů je také 100 metrů. Takže, kolik metrů měří obvod bazénu? Obvod bazénu měří 100 metrů podíváme se na řešení. Tady je to bez jednotek, ale v odpovědi jednotky musí být. Takže tady také je napsáno, že obvod měří 100 metrů. Takže jsme počítali správně, šlo nám to. A vy si do příště můžete vybrat, jestli budete takhle počítat obvod, anebo trošku jednodušit. Ale to musíte umět perfektně násobilku. To už záleží na vás.